čtenáři a příznivci knihovny. Dnes bych vám ráda řekla takovou zajímavost o nové generaci vakcín. Když jsem hledala správnou příměru, jak vysvětlit vakcinaci proti novému typu koronaviru, tak u nejmodernější generace vakcín Pfizer a Moderna jsem se musela až zasmát jednoduchému příměru, a to totiž tomu, že tyto vakcíny mají něco společného s vepřovým bůčkem nebo se slaninou. Teď si řeknete, že možná žertuji, ale ve skutečnosti to je skutečně tak, protože nejmodernější technologie vakcín použila informace, které jsme si přečetli v počítači o viru, tudíž rozluštila jeho genetický kód. Tu část RNA, teda té výrobní rozkazovací kyseliny, kterou virus má, okopírovala konkrétně pro účely vakcíny jenom část RNA, která zodpovídá za výrobu malinkatých hrotíků, párátek, palíček, díky kterým se virus pak dostává do buněk. No a tuhletu uměle vyrobenou mRNA kyselinu je nutné udržet v těle stabilní, aby se nerozložila, a zároveň ju aj bezpečně dostat do těla, aby odolala všem vlivům typu záření a typu velkých teplot nebo manipulací. Farmakologové vyrobili velmi chytrou technologii, kdy malinkaté kopie, vlastně jenom okopírovanou RNA, zabalili do malinkatých cholesterolových částiček. A tam je vlastně ta podobnost se slaninkou, vepřovým bůčkem nebo cholesterolem, kterého máme i u nás v našem organismu. Plná játra, veškeré organismy na něm fungují a je to látka tělu vlastná, máme jich dokonce v těle několik druhů. Cholesterol to ve formě malinkaté nanočástičky obalil, čímž zastabilizoval tu kyselinku, a tím je možné pouze naředit jej do formy injekční stříkačky obyčejným slaným fyziologickým roztokem a do těla, konkrétně do svalů, se dostane informace o tom, že něco, co má takovéhle hrotíky, které jsou podobné této kyselině, tak něco, co má takovéhle hrotíky, by možná někdy v budoucnu mohlo nášmu organismu ublížit. Tato informace se dostane do svalových buněk, do kožních buněk a do takzvaných dendritických buněk, které to nahlásí imunitnímu systému. Naše tělo si to pak přes T lymfocyty zapamatuje ve formě takzvané buněčné paměti a ta je asi nejvíc podobná rejstříku trestů. Takže ještě dlouho poté, co obdržíme vakcínu, si bude naše tělo pamatovat, že dostalo látku, která, kdyby náhodou se v našem těle zase chtěl usídlit koronavirus nového typu, tak naše tělo bude přesně vědět, že se mu to nebude do budoucna líbit, takže zaútočí dřív, silnějc, agresivněji a tím pádem vyzabíjí virus dřív, než stihne poškodit náš orgán. Ahoj.